Dobrý den, je tady magazín z Uherského Brodu. Pracovníci Uherskobrodské radnice více jak 10 měsíců zpracovávali analýzu, která zhodnotila všechny chodníky na území města. Zaměřili se i na jejich technický stav. Téměř 90 kilometrů chodníků můžete prochodit v Uherském Brodě. 18 kilometrů spadá do nejvyšší kategorie páteřních chodníků. 12 na ně navazuje a zabezpečuje přístup k významným objektům, třeba školkám nebo zdravotnickým zařízením. A zbývajících 57 kilometrů tvoří méně významné doplňkové komunikace v obytných a výrobních zónách. Nejen to ukázala analýza, na které odborníci pracovali více než 10 měsíců. Zajímal je i technický stav cest pro pěší. Tento analytický podklad vlastně bude sloužit tomu, aby město lépe plánovalo opravy chodníků, to znamená, aby zejména odstraňovalo první ty havarijní stavy, a to zejména těch přístupových chodnících a páteřních chodnících, které jsou z hlediska dopravní kostry města nejpodstatnější. Letos se opraví 6 úseků v celkové délce téměř 1 kilometr. Nachází se jak v Uherském Brodě, tak i v místních částech Havřice a Újezdec. Po opravách budou všechny chodníky bezbariérové. Celkové předpokládané náklady byly téměř 4 miliony korun, protože ale zakázka byla soutěžena formou elektronické aukce, snížila se cena na 3 miliony. Oprav se dočkají i páteřní komunikace. Naštěstí v oblasti páteřních chodníků toho havarního stavu je poměrně málo. Nicméně evidujeme třeba havarní stav páteřních chodníků v oblasti vlakového nádraží, který bude vlastně vyřešen v rámci rekonstrukce dopravního terminálu. Mezi další chodníky, které budeme rekonstruovat, například patří chodníky na ulici Nivnická nebo na ulici Brodská, ulice 9. května a další. Chodník v ulici 9. května se přitom zrekonstruuje díky zmiňované úspoře. S jeho obnovou se totiž počítalo až v roce 2016. Opraví se i komunikace v ulicích Tovární, Javořinská, Luhačovská nebo na Tržišti. Pracovníci a klienti nízkoprahového zařízení pro děti a mládež Větrník zavítali do denního centra svatého Vincence v Uherském Brodě. Přinesli lidem bez domova oblečení, které získali na základě sbírky. Charita a gastronomie. Tato témata vévodila v uplynulých 2 měsících uherskobrodskému nízkoprahovému zařízení pro děti a mládež Větrník. Tamní uživatelé se zamýšleli nad tím, jak podat pomocnou ruku těm, co to potřebují. Výsledkem byla návštěva denního centra svatého Vincence, kde mladí lidé vařili a přinesli oblečení, které získali díky sbírce. Lidé nosili hodně ošacení, docela jsme se až divili, že vlastně toho bylo tak moc. Nejvíc nosili lidé trička, košile, zimní bundy, což jsme teda byli udiveni, že zrovna zimní bundy. Sbírka ve Větrníku dál pokračuje. První várka ale už slouží lidem bez domova. V centru svatého Vincence v polovině května také zavonil guláš. S nápadem ho připravit přišla jedna z klientek zařízení pro děti a mládež. Ona tady tohle vlastně vymyslela všecko, že se bude dělat guláš, takže se dělá guláš. My s Charitou jakože docela spolupracujeme jako příspěvková organizace. Máme tady přátelské vztahy hodně, oni nám hodně pomáhali s víčkami pro Emičku. Spoustu víček vlastně nám nazbírali. Takže jsme říkali, že je to taková jako přímá cesta, jako nějak jim to třeba i uplatit, ale hlavně také ukázat našim uživatelům, že vlastně ti lidé, kteří jsou bez přístřeší, nemusí být jenom nějakým strašáci. Udělat k tomu něco fajn je taky dobré, takže jsme to tady takhle pojali. Voňavou večeři i oblečení uživatelé uvítali. Pravidelně jich do denního centra dochází asi 12. Na teplé jídlo jsou tady ostatně zvyklí, i když v běžném provozu si za stravu platí. Klienti si u nás můžou dát polévku nebo teplé jídlo vůbec za ten den. Můžu se tady osprchovat zdarma, můžu se oholit, vyprat se nějaké věci a hlavně se snažíme řešit tu jejich situaci, takže najít si ubytování, najít si práci, vyřešit si dávky, aby měli nějaký příjem. A daří se nám občas někoho umístit, zrovna včera jsme pána umístili do pečovatelské služby, což je pro něj v podstatě jako výhra. Nízkoprahové denní centrum svatého Vincence, které finančně podporuje město Uherský Brod a provozuje Charita, pravděpodobně rozšíří své služby, a to o noclehárnu. Rozvojem sociálních služeb a dotacemi v této oblasti se zabývali zastupitelé na svém zatím posledním zasedání. Příspěvku se dočkají například společnost Podané ruce, oblastní Charita, Centrum pro rodinu Beruška nebo Luisa. Jedním z témat, kterými se zabývali uherskobrodští zastupitelé na svém květnovém zasedání, byl rozvoj sociálních služeb. Zástupci města schvalovali střednědobý plán. Zapojili se do něho i uživatelé a poskytovatelé. Snažili se vytvořit efektivní a dostupnou síť služeb pro seniory, zdravotně postižené a rodiny s dětmi. Prioritami jsou zvýšení kapacity sociálně terapeutické dílny nebo domovů pro seniory se zvláštním režimem. Zajištění prostoru pro aktivizační centrum zdravotně postižené
postižených, nebo udržitelnost služby pro rodiče a jejich potomky. Zastupitelé na svém jednání také schvalovali rozdělení dotací pro sociální oblast. Město Uherský Brod už, bych řekl, několik let podporuje všechny organizace, které působí na území města. Jsou to většinou registrované organizace, které mají příspěvek jednak ze Zlínského kraje, jednak z rozpočtu Ministerstva práce a sociálních věcí. V letošním roce se mění způsob financování. Rozdělování peněz má teď na starosti místo ministerstva Zlínský kraj. Rozpočet města letos nabízí téměř 1 milion 480 tisíc korun. Co se týká největšího poskytovatele, tak určitě není žádným tajemstvím, že je to oblastní charita Uherský Brod, která má registrovaných nejvíce služeb, a dále jsou tady menší organizace, ať už je to Luisa, případně kontaktní centrum Charáč. Dotace ve výši 100 tisíc korun získá na své projekty rovněž Centrum pro rodinu Beruška. Už dřív se finanční podpory dočkali Centrum zdravotně postižených, Středisko rané péče Eduko Zlín, Sdružení rovných šancí, Mozaika, Kamarádi, Audiohelp nebo Nadace pro transplantaci kostní dřeně. Děkuji vám za pozornost. Příští magazín na vás čeká zase v pátek.